Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. V dnešní videjku se pořádně zaměříme na Halloween, protože spousta z vás si s ním stále neví rady. Veškeré odpovědi na základě vašich dotazů na Discordě sepsala Alenka, kterým moc děkujeme za to, kolik si s tím dala práce. No a protože se mi začaly hromadit dotazy i na Instagramu, tak jsem si řekla, že z toho udělám video, protože ne všichni jste na Discordě a některé věci, které jsem natáčela třeba loni, tak jsou neúplný, něco tam chybí a nebo některý videjka třeba z lokace s dýněma je hrozně starý a no, příšerný, je tam strašný zvuk. Takže jsem si řekla, že to celý přetočím nově a bude se to, doufám, pokud se něco nezmění, dát použít i příští rok. Tak jdeme na to. Jak získat itemy z kotle? Itemy získáte vložením 3 přísad do kotle vždycky po splnění daily úkolu s Karin. Jo, nejde to dřív, takže vždycky musíte jako první vzít úkol u Karin, splnit ho, odevzdat a potom půjdou dávat do konce dne ty přísady do kotle. Kotel lze použít údajně po hodině, ale je to strašně různý. Někdy to jde do hodiny víckrát, někdy to jde až po hodině. Potřeba to zkoušet. Je možný, že to ve středu s aktulkama nějak fixnou, že je to rozbitý, ale aktuálně teď v tuto dobu, co to natáčím, je to fakt strašně náhodný. Někdy si můžu udělat třeba labyrint, projet si takovou okružní jízdu kolem toho kýpu, pozbírat si předměty, hodím to do kotle, jdu na trail, projedu si trail, udělám si znovu okružní jízdu a znovu mi jde ten kotel použít, jo? Třeba po, já nevím, 10 minutkách. Někdy třeba tam stojím hodinu a půl a nejde to. Takže musíte zkoušet. Kde seženu přísady? Přísady seženete po celém Galloper's Keep a každý den se jejich vlastně umístění mění. Já vám tady teďkon přidám vlastně printy, který dávala na svůj Instagram Shayla hraje koníky, takže pokud ještě nesledujete Shaylu, určitě doporučuji sledovat její Instagram, protože má hodně užitečné informace. Kde najdu soul shardy? Soul shardy můžete najít na závodech a v bludišti v Galloper's Keep. Některé se nachází i v samotném keepu. Další způsob, jak získat soul shardy, a ten si myslím, že je efektivnější, jsou tornáda. Tornáda jsou všude po celém Jorviku, jsou i v Nestar Rider zóně, ale většinou jsou ve Star Rider zóně, protože přece jenom ta Star Rider zóna je větší, takže je to logický. Tornádo mění svoji pozici po mapě po hodině reálného času. Vždycky v celou se objeví a je tam, myslím, že 20 minut, 20 nebo 30, mám pocit, že 20, nejsem si teď 100% jistá. Pokud vám budou časy vyhovovat více na webu, tak vlastně v popisu videa bude odkaz, kde jsou sepsané ty lokace. Já jsem si je sepsala takto do tabulek, protože jsem našla celkem 2 zatím, který nesedí. Většinou, na kterou jsem přijela, tak ty lokace sedí. Jenom v 1 a ve 2 hodiny ráno v pondělí to nesedí, takže to ještě budu přepracovávat. Jak získat dýni? Jako první zmíním, že na dýni je určitá šance. Není zaručeno, že vám padne, ale můžete ji získat splněním daily úkolů u velké dýně v Galloper's Keep. Pokud ji opravdu chcete, tak doporučuji to dělat každý den, protože někteří na Discordě psali, že ji stále nemají. Já ji třeba získala na 3 účty vlastně hned na první pokus, takže jsem byla docela překvapená, že je na ní nějaká šance a že není zaručená. Co se týče portálu na zisk dýní, nejsem si jistá, jestli je i pro Nestar Raidery, je potřeba to zjistit. Pokud budete mít úkol u dýně, tak si ho vemte, zkuste projít portálem a vlastně díky tomu zjistíte, zda do té oblasti můžete
či vás tam nepustí. Je to vlastně nejjednodušší způsob zjištění. Jestli je to pro star ridery i nestar ridery. Já si teďko nejsem jistá, mám pocit, že loni to bylo i pro nestar ridery, ale nemám jak to otestovat, protože mám všude lifetime. Jak získat kočku? Kočku, ačkoliv to zní strašně jednoduše, získáte z kotle. Horší už je to, že vám nemusí padnout zase hned, stejně jako u dýně je na ní určitá šance. Neexistuje na ní žádný recept, je to zase random, jako tomu bylo loni. Někdo ji získal hned, někdo ji získal později. Někdo ji získal za recept se šárdy, někdo ji získal pouze za květinky. Já osobně jsem to dělala na 3 účtech a používala jsem primárně květinky. Jedna kočka mi padla po 4 dnech, jedna kočka mi padla po 1 dni a jedna mi ještě nepadla, protože na to prdím. Takže je to opravdu náhodný a pokud chcete kočku opět, budete muset běhat a sbírat ingredience, budete muset házet do kotle a čekat a doufat, že vám padne co nejdříve. Jak získat havrany? Havrany můžete získat z určitých surovin, které sbíráte po trailu a bude vyvolán u oltáře, který je také na trailu. Ty suroviny jsou neomezený. Někdy je jich na trailu více, někdy je jich méně. Já jsem to dělávala každý rok tak, že jsem projela trail, všechny cestičky jsem tam vymetla, pozbírala jsem to, odešla jsem z portálu a opět jsem portálem prošla zpátky na trail a znovu takhle do kolečka neomezeně, třeba celý den, když jsem měla čas, jsem sbírala předměty. Aktuálně k tuto chvíli, kdy to natáčím, jsou k dispozici 2 havrani, které můžete získat. Jsou to petici, kteří se dali získat loni a předloni, ale je možné, že s aktualizací ještě nějaký nový přibude. K tomu, abyste získali černého havrana, potřebujete červený krystal, který najdete ve Fort Pintě na pláži. Je ale potřeba předtím najít vajíčko ducha havrana, který vám ukáže cestu. Pro vyvolání bílého havrana potřebujete bílý krystal, který najdete v Dinovelli. Pozor, pokud nemáte přístup do Dinovelli, tohodle havrana neuděláte, protože ten krystal opravdu potřebujete. K tomu, abyste našli krystal v Dinovelli, tak potřebujete najít další vajíčko havrana, které vám opět ukáže cestu. Všechny ostatní přísady můžete potom buď najít na trailu, anebo porozměňovat u vrány, která je hnedka za tím zvířátkem, které vás na trailu honí.
Teď se pojďme podívat, jak se dostat k oltáři, protože to je taky velký problém, ačkoliv je krásně vidět už z cesty. Když to vezmeme od samotného začátku, v první řadě takový nejdůležitější záchytný bod je dostat se k táboráku, což uděláte tak, že pojedete pořád nahoru. Jakmile dorazíte k táboráku, tak potom už máte v podstatě vyhráno. Vezmeme to kolem táboráku doprava, tam už vidíte nahoře oltář. A už jen stačí držet se po boku té skály, na kterým ten oltář šel vidět už od táboráku. Pojedete podél skály a hnedka první odbočka vás tam dostane. Od oltáře potom, když pojedeme dál, tak se dostaneme cestou nahoru ke zvířátku a když projedeme ten úsek, po kterém nás to zvířátko honí, tak hnedka za ním je vrána, u které se dají rozměňovat zbytečné předměty, které k vyvolání těch vran nepotřebujete a můžete si je porozměňovat. No a na závěr tady máme podzimní tokeny. Tokeny se dají získat z jakékoliv aktivity v Galloper's Keep. Jediná aktivita, která nedává v tuto chvíli tokeny, je ta malá dýnička, která je až potom, co projdete portálem vlastně k Jasperovi. Ta dává pouze 50 šilingů, můžete jí ale jezdit neomezeně, takže si tak můžete hezky vydělat. No a rozměnit je můžete u velké dýně, kterou můžete najít ve středu Galloper's Keep. Duch, kterého vidíte aktuálně za mnou tancovat, vám může také rozměnit šardy na tokeny. Jde to denně 3x. Já doufám, že jsem zmínila všechno, že vám to pomůže orientovat se trošku v Halloweenu. Kdyby náhodou přišlo něco nového ve středu, tak k tomu opět přitočím nové informace. Já se s vámi dneska loučím, pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi dáte vědět komentářem, lajkem. Videjko určitě můžete sdílet, ať pomůže co nejvíce lidem. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videa, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Pokud máte zájem přijet na fanouškovský Discord, kde přesně tyhle informace pro členy sepisujeme, tak odkaz najdete v popisku videa. Je tam link, který vás zavede nejenom na Discord, ale i na Instagram. Po příchodu na Discord si prosím vás nezapomeňte odkliknout pravidla, protože bot teďkon nedávno vyhazoval některé členy, kteří ty pravidla nebyli schopní po nějaké určité době potvrdit. Takže nezapomeňte na to, jinak dostanete kopanec. Já se na vás budu těšit. Dneska už se s váma loučím. Užijte si hezky Halloween, mějte se krásně. Ahoj.